Dobrý den, zdraví vás bublající avatárek Lexon s modpackou Epicraft. A dneska si zkusíme tedy z těch ukořistěných frezajeritů, krystalů z meteoritu, vykraftit krumpáč, protože mě nenapadá nic lepšího. Takže myslím si, nevím, jak je to tady v té hře ošéfováno. Je možné, že se rozbije po jednom nebo po třech kopnutích jako klasický krumpáč, ale taky je možné, že bude mít level na kopání jako diamantový. A fakt nevím, takže si to chci vyzkoušet, jak jsme na tom s počasím a se dnem. Ještě dobrý. Tak já se zabořím někam do jeskyně. Nejdřív si tedy zkusím vykopnout třeba tady kobl. Jo, tak něco to použilo. A v popisku je akorát, že to zvyšuje rychlost kopání pod vodou. Což zas tak nějak nepotřebuji. Ale co bych chtěl zkusit, je právě, jestli to zvládne i lepší suroviny. Mohl bych alespoň, nebo přestal bych alespoň expit krumpáček. Tak tady máme diamond. Aha, no tak bohužel. Takže zásah je i do tohohle modu. Jo, takže iron to dá, diamond ne. Dá to alespoň ten cín, i když cínovým jsem to musel vykopat, tak předpokládám, že to i cínový věci bude zvládat. No, takže to jsem si moc nepomohl. Opravdu je to taky omezený. Inu, dobrá. Takže alespoň vím, že ten krumpáček mi je tak nějak na prd. Leda, že bych chtěl kopat pod vodou. A nebo kdybych přišel třeba o věci, co mám u sebe, tak jako taková nouzovka, tak se hodí. No, ale vzhledem k tomu, že mě to stálo minimálně dva díly hledání, nakonec jsem získal jenom ty tři šárdy, tak to tedy žádná sláva, no. A když jsem to hrával kdysi, zase se k tomu vracím, tak tam myslím, že z těch meteoritů, když jsem si udělal nářadí, tak to nebylo omezeno nijak, prostě to fungovalo jako diamantový nástroje, klasický, takže jsem počítal, že to není změněno, ale modpack je tedy upravený hodně. Takže krumpáček se nechám tady. A dneska bych se pustil asi trošičku do nějakého farmaření jídla. Protože rostlinstvo tady je. A jídlo tak nějak, no ne, že by ho bylo málo, ale mohlo by ho být víc. A hlavně bych se chtěl propracovat k tomu jídlu, které přidává více hunger barů, protože tohle je docela už takový oprus. Tak, určitě bych potřeboval tofu, já jsem koukal na ty recepty, nebo co si pamatuju, alespoň... Kostlivče, kde jsi? Támhle. Tak to ne, kamaráde. A dva hned, jo? Kde jste se tu vzali? Já jsem šel asi pozdě spát, co? Zombík nám tamhle uhořívá. A ještě něco. To vypadá, že už bude klid. Koukám. Já tady sice mám plot, ale klidně takhle mi se může cokoliv líst. To je bezva. To je bezva. S tím bych chtělo něco udělat. Aby mi tam takhle neprolezl třeba právě creeper. Když se někdy zapomenu vyspat. Takže ještě tam ucpu jednu děuru. Mám nějaký ploty. Někde jsem je, myslím, zahlédl. Tady. A taky si... Nebo taky bych si rád. Tedy v tom případě...
nebo v tom případě splácám, protože přemýšlím, co vůbec chci. Chtěl bych si prozkoumat to podzemí víc, ploty a vybrat si tam případně truhličky, které tam budou k dispozici. Takže takhle to je snad bezpečnější. Tak jo, takže dneska se pustíme do nějakého farmaření. Já se ještě podívám. Já tady vybourám tu zeď. Stejně mi tady je na prd, když už tu mám ten zbytek. Nechám se tady takhle krásně jedny dveře. takže vyčistíme si inventář. Stavební bloky třeba sem, hlínu. Hlínu sem. Světelný level. Zdá se je fajn. A tak počasí už se začíná zase kabonět. Teď nevidím křížky, zapnul jsem tu detekci, jo, už je vidím. Takže to je taky v pořádku. Tak, ale stejně si sem tu torčku dám. Šípy. Jo. Jo, jasně, takže tuhle torčku si vezmu, použiju tady tuhle. Šíp si dáme sem, schnilý maso si dám někam ven. A chtěl bych tedy zkusit něco udělat s tím. A ploty ještě. Úžasný díl, že jo. S tím jídlem. Takže já bych zkusil i něco jako rybářský prut. Protože vajíčka máme, takže stringy, tři tyčky, rybářský prut a zkusit chytit pár rybek. Tady z toho našeho úžasného jezírka. No, zkusím chytit nejdřív jenom jednu. Nejsem si teď jistý, jestli tady jde spam harvestru i chytat ty ryby, nevím jaká tady je verze. Aha, to bylo moc brzo. Trošku mi tady rozčiluje to kopání, to dupání. No tak. Zaber. Ty na to máš. Sakra, co to tady dupe kolem mě? To je pode mnou někde, na minimapce vidím nějakýho zlýho pána. Tak já si aspoň tady chytnu tu chobotnici, i když ono by to mohlo jít i z té chobotnice, to co já zamýšlím. Ale přece jenom ještě tu jednu rybu bych mohl dát, alespoň jednu. Ať se podívám, co z toho jde všechno dělat. Jo, už slyším jeskyni, takže pode mnou je tady někde jeskyně, super rybka. Mám u sebe sekeru. Mám tady železnou lambrexku. No, děkuji ti za vazadlo. Takže nějaký jablíčka, nějaká jablíčka a spoustu dřeva.
Tak vysázíme si nějakého saploně. Zatím stačí. A jdeme se tedy podívat, co můžeme udělat. Podíváme se tedy na recept na rybu. Účkem. O, co to je? Tuleně můžeme udělat. Ha. Jo, něco z meteoritu. Jo, tenhle recept jsem měl na mysli. Takže chleba. Majonéza, po případě koukám, jo, tohle přidává víc to nahoře. Tady mouka, tady ta majonéza z vajíčka nebo právě z tofu, to tofu bych chtěl asi k tomu se propracovat, skelet se dělá ze železa a styčky. Takže uděláme si skelet, pravděpodobně je to něco jako pánvička. Jak jsem na tohle přišel, jak přetáčím tu sérii z Ultimate Quest Packu, takže tam jsem udělal nějaký questy, nevím, jestli ten díl už byl odvysílaný, myslím, že ještě ne. A zjistil jsem, že to jídlo není moc náročný na crafting a přidává fakt docela dost hungerbaru. Vajíčko mám jenom to jedno, ne, tady ještě další dvě, to znamená ulovit pak taky někde slepice. Budu chtít taky juicer, který bych teoreticky měl mít u sebe. Takže juicer, tam dáme vajíčko k němu a vyšťavíme si vajíčko, dostaneme majonézu. Sice, no proč ne, z rozbitého rozmáceného vajíčka máme majonézu. A ten recept byl... ještě jedna věc tam byla, co to bylo? Jo, chleba. A chleba... chleba asi nemáme, za to máme obilí. Já opravdu nemám žádný chléb. Chléb náš ve zdejší. Ne, co to je? Lunchback. Jo, on se neotvírá, on jde takhle... aha, jo, takhle. Tak ono, když je takhle otevřený, tak já ho můžu rovnou jíst. Aha, tak to jsem taky nevěděl. To je fajn. Já si tady obilí třimám. Jde to nějak rozdrtit nebo namnožit na mouku. Zdá se, že ne. Jo, v mortero. Ne, tak to není mouka, to je něco jiného. A je tady něco jako mouka. Flour, je tady něco jako mouka. Přepulverizováním. A když to přepečeme v obyčejný pícce, tak se na noc najíme. Koukám, ty perličky tady nějak nerostou. Zřejmě to je tím, že... buď to mají málo místa, anebo by chtěli být venku. Tak já si minimálně 2 hodin ven, jednu si tady nechám jako zálohu, ty mi to zavazadlo vrať. Možná to musí být pod širým nebem. Takže já si je dám třeba sem. A tady koukám další esence, ale nějak mi nepadá to, co chci. Vypadá to, že bude čas na konvičku. Jo, chtěl jsem zkusit tedy přepíct. Prázdná pícka je tady někde, tady. Jedno obilí. Aha, tak tady to nejde, tak tady bych to musel... flour. Flour, jo, a jak se to kraftí? V pulverizéru. Magmatic centrifuge, OK. Tak jenom v pulverizéru, to nemám, tak já udělám chleba postaru, není tady změněn recept, aha. Takže jak se dělá chleba, ono to zase tak jednoduchý nebude, jak jsem si myslel.
Z mouky, jasně. Na to jsem přišel, že na to nemám suroviny, tohle se mi nechce ukázat recept. Takže z tohohle, aha, tak tady to bude trošku teda složitější, než jsem si myslel. Takže voda, mixing bowl, sůl a flour, tedy mouka v pytlíku. Takže tady půjde dělat teda tímhle způsobem. Jde to i z brambor, což je fajn, ale musím si teda vzít ten mortar and pestle a ten se kraftí hladký kámen a tyčka. Tak tady třeba hladký kámen, tyčka, tyčku musíme přidělat. A nemusíme, o tam byla jedna, že jo. A hladký kámen jsem tady někde zahlíd v pícce. Takže takhle. Takhle a takhle. Já udělám třeba všechny tři, jde to jíst, nejde to jíst. Já si tady někde udělám, asi nebo ne, já to hodím k té truhličce sem. Budu si pamatovat, zkusím si pamatovat, že tady mám ty věci na jídlo, na vaření. No, to až pak. Takže máme tedy mouku a chléb se z toho dělá. Ještě se podívám, ten fish. Fish sandwich. Jenom tenhle druh chleba, fajn. Takže vodu, sůl a mixing bowl, tyčka a dvě dřeva. A tyčka a tři dřeva. Tak, máme tohle, kyblíček s vodou. Jsem si jistý, že někde byl. Ale kde? Aha, kde to už nevím. Takže ještě jednou, jak se dělá tohleto? Jo, z kyblíku s vodou. A dostaneme 4 fresh water. Já nemám kyblík. Neboj, jsem slepý. To spíš, no fakt ne. Tady máme alespoň tu sůl, ta se bude hodit. No tak si kyblík ukraftíme. Železo už je, ale teda, že bych se ho fakt ještě nedělal. Asi ne. A když tak budu mít dva. Takže kyblíček. Jasně, tady bych si mohl udělat zdroj nekoneční vody. Teď se mi to asi bude hodit. Povraždíme chobotnice. Tak. Jo, tady je to daný tím biomem. Extreme Hills, Overgrow Green, Extreme Hills. Zavazadlo, neblbni a přeskoč to. Tak, mělo by jít odsud i pít. Jo, zdá se, že to pořád funguje. Takže kyblík s vodou. Ten si předěláme, doufám, že přijdu o ten kyblík. Ne, tak kyblík se mi vrátí, paráda. To je dobře. A. Už máme všechno. Jo, ještě budeme muset přepíct tu koblihu. Takže kyblík s vodou, mouku, sůl, jo a nemám. Mixing bowl mám.
Tak já to udělám ze všeho. Třeba ze tří, abych to je mohl nechat. Nechám si to tady přepíct. Tramtrada, taky tady jsou, myslím, nějaký ty lepší pícky. Pořád mi nepadá to, co bych chtěl. Jo, takže takovýmhle složitým procesem se tady získává prach obyčejný chléb. Tak a my si z toho chleba ukraftíme tedy ten sendvič. Takže jednu majonézu, jeden chleba, tohle a ryba, jde to i z tohohle, jde to i z tohohle, super. A já tam ale možná fláknu, i když ne, tohle není resetlý, jo, ani to nemusí být na svém místě, fajn. Máme teda rybí sendvič, který nám přidává 4,5 Hunger Baru. Tak. No a takovýhle jídla, když si jich udělám víc, tak pak už to stačí jenom točit. Já tady vyžeru ten bagel. A zkusím si ho zase něčím dobrým naplnit. Jo. Syrovou rybu tam můžu hodit, steak tam můžu hodit. Tohle tam můžu hodit a to je tak všechno. Nebo bych tam mohl hodit možná raději místo té jedné ryby dvě tahle stehínka. A zbytek si zase odložíme někam sem. Takže chleba, to znamená, když bych se tím chtěl živit, jakože asi jo, protože ty chobotnice se mi tady budou spavnovat. Poměrně dost. A ta mouka je takový základ na všechny ty sendviče, všechny druhy. Sice mi tam naskočilo, aha, po jednom snězení mi naskočí 54%. Takže to bude chtít střídat z více. Takže třeba ještě přidat salát, dostaneme další jídlo. Každopádně já budu chtít dělat tu mouku a pít si ten chleba. Takže buď to uděláme pulverizér, a možná, že i ano, to bude takový jednodušší. Teď jde o to, jak je tady změněný recept. Koprová kolečka by neměl být problém. Jo, redstone je problém, na to nemám krumpáč. Jo, a steel ingot na machine frame, jasně. A steel ingot, mám takový pocit, že by šel ukraftit v indukční smeltírně za pomocí železa a uhlí. OK, ale fakt tady váznu na tom krumpáči, na tom nářadí, ač se to nezdá, tak je to hodně svazující tady ta funkce toho modu. Bohužel no. Všechno jde strašně pomalu, už mám hromadu dílů a v podstatě jsem tu ještě nic moc nepostavil. Tak, tohle si zase vyhážeme. Weak essence, proč ne? No, takže začneme asi střádat ty suroviny, které já potřebuju. To znamená, sklidím všechny, co nepotřebuju, nebo sklidím, vyhážu. Brambory. Brambory, z těch šlo tedy něco dělat. Jasně, napájení. White carrots, dostali bysme, ta taky moc nepřidává. Ale z brambory už jde dělat ta mouka. Tak jo, takže asi se pustím do pěstování brambor. Protože je tu mám. Hranolky, když přidáme sůl. OK. Kost. No, nevím, co to je. Zřejmě to bude taky poživatelný, rozdrcená kost, no nevím, no. A ještě se podívám. Tady vypadá, že ty brambory se dají zužitkovávat na spoustu způsobů, takže asi to bude možná praktičtější. A máme noc. Praktičtější než to obilí. Tak.
Takže já si udělám někde další záhonek. A zasadím si brambory. Zatím, ale buráka máme. Zatím ty brambory prdnu takhle sem, všechny nebudu je jíst, všechny co mám. Nebudu je jíst. A asi začnu pracovat tedy na nějakým tom zavlažovacím systému, samosklízecím a furt jsem vázaný tím redstonem na jakýkoliv motor, tady survival, redstone, jasně. Ender.io, když se podíváme, i když starší verze, tak ten Sagmill, Basic, Redstone, jasně. Takže pořád potřebuji redstone, takže prostě v první řadě si tedy založím nějaký zdroj potravin a v druhé řadě začnu asi levelovat krumpáč. Takže já si tady trošku zarovnám terén, protože už jsem tak nějak na malý ploše dost vázán nebo svázán tím, co můžu, co nemůžu. Tady ty políčka sice jsou dost velká, a i když já bych nemusel dělat tak velká políčka. Protože když budu potřebovat ty brambory, tak mě v podstatě stačí si tady vysázet 3x3. A jednoduše je vykonívkovat, když už máme tu vymoženost konívky. Tak to vyzkoušíme, jak rychle to poroste, až najdu konívku. Tuším, že byla tady. Tak schválně, já si tady vykopu brambory, jak Rusové, mám sklizeň dvakrát do roka. Tak, vemu jich 9. Tyhle nechám dozrát přirozenou cestou. A zkusíme tedy konívkovat. No, žádná závratná rychlost. Takže pravděpodobně, když to budu potřebovat víc, tak bych to dělal formou nějakého timelapsu, nebo bych to mohl i stříhat, ale to se mi moc nechce, protože tady opravdu se může stát snadno, že mě něco zabije. I když teoreticky by tady nemuselo. Takže jedna brambora dozrála. Moje. No, ono to zas tak pomalý nebude. Ale moje brambory, co mi je žereš ty zavazadlo jedno? Motáš se mi tady. Jo, takže ono to není zas tak pomalý. Jenom ten první růst z těch základních semínek. Takže během chvilky ještě počkám na jednu. A během chvilky, teď se to trošku zarazilo, teď zase jich bude víc na jednou. Tak jo. Takže kolik jich máme? 33 půl steku, paráda. Miska, co mám tady? Tak já bych si mohl ty kuchtící věci dát pojď sem, můj stoleček dát sem, konivku mi vrát, to ti nechutná. Takže tady bych mohl mít tedy věci, z kterých se bude dát vařit. A co mám tedy ještě tady? Skleničku tu tam nechám, vajíčko na tu majonézu, i když, no, proč ne, ale zatím si vezmu jenom tohle, ten chleba, ale další obilí. A když to sem takhle přesunu, takže ještě jednou, tohle a brambory udělají mouku, jasně. Když se podíváme na mouku,
tak z toho můžeme udělat cukr a pro nás bude důležitější tohleto. Takže voda, sůl a mixing bowl. Voda, ten kyblíček mám kde? Já si asi tu vodu možná, anebo asi bude rychlejší prostě si tady takhle stoupnout. Takhle si párkrát proklikat invent. Ne, takhle. Pokolika se to schválně stákne? No, pohodně zdá se. Tak uděláme půl steku. Tak, máme půl steku a tady máme ještě navíc jedno. Takže tohle, sůl a mixing bowl. A máme tady ty koblihy, to těsto, nebo co to je, asi těsto. Takže to si dám takhle k sobě, abych věděl, že to k sobě patří. To se tedy přepeče, získáme z toho chleba. Něco si ještě nechám, podívám se. Butter, máslo, ale můžu z toho udělat za pomocí cukru a jabka další nějaký koláč. A to se myslí, jo, to je dýňový koláč, jasně. Taky by z toho měl jít udělat nějaký sandwich, hele, preclík a zase máslo. Jak se dělá máslo? Z tofu. Takže jo, tofu bude asi jedna z dalších surovin, které budu potřebovat. A když chleba přepeču, měl by z něj vzniknout toast. Že chleba přidává 1,5 stehínka a ten toast 2. Takže i to je docela slušný. Takže další část jídla. Chleba si tu nechám na zpracování třeba s těmi vajíčky. Tady je mám, tak si je tam šoupnu. No, takže jídlo by tady zas nebyl až tak velký problém. Problém tady bude tedy zatím redstone, aby jsme se odpíchli trošku do nějaký elektrický doby. Tak chleba si tady už nechám a nechám to být i s těmi brambory. Tak jo, to pro začátek, no pro začátek, pro konec tohoto dílu stačí. V podstatě jsme nic nedokázali, jediné, co jsme dokázali, bylo, že ten krumpáč je celkem na prd, který jsem si tak pracně vybudoval, nebo vydobil. Tohle se brzo resetne, tak to pak můžu taky jíst. Tak jo, dveře nechám otevřený, tady žádná potvora snad nebude. A v příštím díle asi začnu levelovat krumpáč trošku víc. Vydám se i do hlubiny, takže tam pak se bude muset ještě zacházet nějakým způsobem s listím. To mi připomíná, že bych si mohl, pokud nemám, jakože nemám, no, asi ne, udělat nůžky. Dělají se tady normálně. Nebo se tady nedělají normálně. Jo, dělají. No, otázka je, kolik vydrží. Kolik pak tyto super nůžky vydrží. Jo, tak ty mají nezměněnou životnost. Kdo se diví, proč tady potřebuju to listí, tak je to z prostého důvodu, tohle by mohlo zatím stačit. A ten důvod je to, že když se dostanete pod tu úroveň, tuším, že 48, tak vám začne v podzemí ubývat kyslík.
A když chcete níž, tak byste museli buď to vybíhat stále nahoru, a nebo si prostě položíte na zem listí. Ještě musím pak vyzkoušet, to vyzkouším až pod zemí, jak to tady funguje, jestli u toho musí být dřevo. Já si myslím, že to možná nebude podmíněno, nevím. A tak tady už roste, takže opravdu to chce být tedy na venkovním světle asi, takže tady mi je celkem k prdu ta rostlinka. Nemám tu tmu, nemám tu tmu. Konec konců, já bych si se mohl dát třeba takhle dřevo místo té hlíny, když už to tady takhle mám. A dát si sem třeba takhle listí. Ať tu máme čerstvý zoušek u postýlky. Já tedy vyzkouším, když už jsem takhle v tom, až se vyspím. Když takhle prdnu listí na zem. Ale já si udělám listnatou postýlku. To jsem ještě neskoušel, no paráda, vylej si ještě pod postýlku kyblíček s vodou, pak si do toho lehnout. No, úžasný. Tak jo, takže to vypadá, že se to listí nedespavlo, nedespavnulo. Tak já ho tady takhle nechám. A v příštím díle ho zkusím nějakým způsobem používat v tom podzemí. Tady ještě vyčistíme zavazadýlko. A už to bude opravdu všechno, zase ten díl delší. A já si asi to jedno semínko z té enderperly nechám někde tady u sebe, kdyby přišlo tornádo nebo něco špatného, tak ať nepřijdu úplně o všechno. Vyhážu si tedy věci, které teď nechci. Dřevo bych si mohl dávat třeba sem. Hlínu sem, stavební bloky sem a nůžky si nechám u sebe. Jablko bude taky fajn. No a to už je opravdu pro tento díl všechno, takže mějte se pěkně a u dalšího dílu naschledanou.